Můžeme to vůbec pozradit? Je to malé tajemství. Řezníček před lidmi, kteří dokáží to, co tyto pánové, tak hluboce smyká, protože je to obdivuhodné, kdy člověk neví komu, neví kdy, ale přesto je ochoten přispět k záchraně jeho života. Za tu podporu a za pomoc, kterou vlastnímu spolku poskytujete. Takže já bych vám chtěl poděkovat za dlouholetou spolupráci a jak Ivo, ty říkáš, kde je klíček, tam je člověk hledej klíč. Takže velice moc děkujem, že se hodně zúčastňujete našich akcí, že jste nás všude podporujete a že nám chodíte zpívat na dárce krve a pomáháte v této myšlence ve spíspěchu reformu dárcovství krve. Takže děkuji. Díky. Jenom Borka. A klíček a klíčinky, já si totiž myslím, že tenhle dárek patří nejenom těmhle dvěma vedoucím, ale také všem, kteří se kdy vůbec za celou historii pěveckého souboru vystřídali mezi zpěváky a zpěvačkami, kteří vystupují celé kapele, všem muzikantům. Je to veliké poděkování za to, že pomáhají. Jsem přišla na ples ráda, protože jsem věděla, že budu mezi kamarády. Ale tohle jsem skutečně nečekala.
Taneční škola Vesta Chrudim. Taneční škola Vesta se stala významným reprezentantem, jak za chvíli uvidíte, nejenom Chrudimi, ale také pardubického regionu a vlastně celé České republiky na řadě prestižních soutěží. A z kousek ze svého umění vám v tuto chvíli Vesta Chrudim.